vědomost byla rozptýlena a vědění vzniklo. Temnota zmizela a nastalo světlo. Tak nevědomost byla, vlastně tam se popisuje, že jo, ty stavy, který Buddha prožíval, to je asi zcela evidentní i z té věty. A vlastně nevědomost byla rozptýlena, to chápu, a vědění vzniklo. To se myslí vědění jako určitá vševědoucnost, která se dosahuje vlastně, protože když člověk dělá praxi meditační, tak tam vznikají ty vhledy a moudrosti a to se asi tím nemyslí. To se myslí nějaká vševědoucnost, to je první otázka. A druhá... Pomalu, já to pak pozupmenu a je to... A pak se rozhodl. A temnota zmizela a nastalo světlo. Mně tenhle ten koncept přijde takové jako ještě, že tam je ta samsára, jo? Protože já chápu to buddhovství jako něco mezi tmou a světlem, něco mezi, jako že to je vlastně ten stav nic. A tady vlastně odkazujou, že vlastně na světlo, a tomu vůbec nerozumím, co tím myslí, protože světlo by tam být jako podle mého vnímání nemělo být, protože buddhovství je vlastně to nic, ten stav nula. Takže co ti myslí? Temnota zmizela a nastalo světlo, nebo je to světlo jakýsi brány průchodu, jakýmsi zasvěcením a tak dále do těch stavů, nebo je to konečná nibána, nebo co se tím myslí. Ale to první bylo tedy, jestli je rozptýleno vědění, jestli se to myslí teda ta vševědoucnost, anebo ta moudrost, která vzniká při meditaci. Děkuju. Tohle je nesmírně hluboká otázka. Tohle je jedna z věcí, které jsou jako úplně nejvíc ve studiu Dhammy. Takže jako já můžu odpovědět na tohle, to je věc, ve které právě nesouhlasím s jedním slavným mnichem a mnoho jiných učených mnichů s ním taky nesouhlasí. A je to hrozně hluboká a složitá věc, světlo. Buddhismu. No, tak začneme někde od píky, jak se říká, někde od začátku. Takže jsou čtyři druhy světla. Čtyři druhy světla v buddhismu. A to je světlo ohně, měsíce, slunce a moudrosti. Tak proč je tam světlo měsíce, že jo? To se Buddha určitě nějak splet, že to je přece světlo slunce. Možná, a to už si hrajeme, ale to je v každém náboženství, si takhle jako hrajou učenci, takže nejenom buddhismu, takže si už pak můžeme hrát a můžeme si to vysvětlit. Já můžu pak říct, že světlo měsíce je světlo, který je odrazený, takže to není světlo konkrétně měsíce, ale jakýkoliv světlo, který je odraz nějakého jiného světla. Ale jak říkám, to už si jenom hraju s tím, co Buddha řekl tak, abych zvýšil důvěru v těch, který potenciálně mají nedůvěru. No a potom máme hlavně světlo moudrosti. Nám o tyhle tři vůbec nejde, nás to vůbec nezajímá. Nás zajímá hlavně světlo moudrosti. A jak vidíte, světlo moudrosti je tam jenom jedno. Pro snazší pochopení vysvětlím, že jsou dva nebo tři druhy světla, který nejsou z ohně, ze slunce nebo z měsíce. A nebo vy byste takhle mohli říct, no počkat, ale slunce, to, co je světlo ze slunce, to je přece světlo v ohně, ne? Takže vlastně je to, všechny tři jsou vlastně to jedno. To je legrace v těch spisech, že je to takhle jako složitý a vlastně, když se nad tím zamyslíme, nám to nedává moc smysl. Ale jde hlavně o to světlo té moudrosti. A světlo moudrosti já bych rád rozlišil na tři druhy. Světlo ze soustředění, světlo ze soustředění, pak světlo, jak bych to přeložil, světlo zjemné nečistoty mysli a nakonec světlo čistoty.
Takže světlo ze soustředění. To je světlo, který člověk může dosáhnout s některými předměty soustředění, jako třeba je meditace na dech. Ne se všemi předměty meditace soustředění je možný dosáhnout světla. Například meditace na milující laskavost nemá přinést světlo. Takže když mý žáci meditují na meditaci na milující laskavost, a vidí tam světlo, no tak já hnedka vím, že medituju špatně. Ale když medituju na dech a vidí tam světlo, tak nevím nic. Tak možná medituju špatně a možná medituju dobře. Ale pravda je taková, že když medituju na dech a vidí tam světlo, tak to prozkoumáme, jak se tam to světlo rozvinulo, jakým způsobem to světlo má spojitost s tím dechem, na který se soustředí. No a jestliže jsou ty podmínky všechny správně a ty odpovědi toho žáka jsou správně, no tak pak je to světlo ze soustředění a to je nesmírně mocně důležitý světlo. To světlo přichází, tady bych pak teda rozlišil to světlo na soustředění ještě na dva druhy, ale to nebylo moc jednoduchý. A to by bylo světlo, který je přímý a nepřímý. Světlo, který vidíte, když meditujete na dech, tak je nepřímý, protože vám nešlo o světlo, doufám, některým samozřejmě jde, ale to je špatně, nešlo vám o světlo a není to záležitost, na kterou byste se soustředili. Pokud se světlo objeví při meditaci na dech, tak je to pouze doprovodný signál. Je to znak toho, že meditace jde dobře. Ale to je všechno. Takže to není nic, na co bychom se soustředili, nic, čemu bychom se věnovali, je to pouze signál, je to pouze znak toho, nebo symbol toho, že meditace jde správně a my se dál soustředíme na ten dech a nikdy ne na to světlo. Jakmile se ten člověk začne soustředit na to světlo, tak už medituje na něco jiného. Což není špatně, ale pokud chtěl meditovat na dech, tak to se mu zastavilo. Takže je možný pak se soustředit na to světlo, které se mu objevilo při meditaci na ten dech a to je všechno správně a je to super, ale už to není meditace na dech, už je to meditace na světlo. A to je zvlášť meditace. Takže my máme meditaci na oheň, meditaci na bílou barvu, meditaci na světlo a meditaci na prostor. Tyhle ty čtyři jsou nějakým způsobem spojený se světlem a očekávají světlo. Ale samozřejmě meditace na světlo jako taková je nejpřímější. A ten meditující tím, že medituje na světlo, tak ho rozvíjí vědomně. Takže pak dosahuje světla přímo, nikoliv jako při tom dechu, kdy ho dosahuje nepřímo. Takže to je jeden druh meditace na světlo. A pak je další záležitost, a to je světlo z nečistoty. Jsem říkal, že jsou tři, jeden ze soustředění, ten jsem pak rozdělil na přímý, nepřímý. Pak je světlo v meditaci, který je z nečistoty, a pak je světlo, který je z čistoty. Takže světlo v meditaci, který je z nečistoty, tak se objevuje, jestliže někdo medituje poctivě meditaci vhledu, který někteří říkají meditace vypassaná, ale slovo meditace vypassaná je velice vágní, protože je 22 druhů meditace vypassaná už od Buddhy samotného, tak si dovedete představit, kolik jich je dneska po 2500 letech. Když někdo řekne, že medituje vypassaná, tak je to relativně stejné, jak kdyby řekl, že medituje. Když to slovo vypassaná tam nemusí dávat, ničemu moc nepomáhá. Takže meditace vypassaná je spousta druhů. Ale můžeme to zjednodušit na meditaci na tělo a meditace na mysl. A jestliže někdo medituje na mysl a na tělo správně a dobře, a jde mu to velice fajn a má tam spoustu zajímavých moudrostí z toho, tak pak se mu tam může začít objevovat světlo.
A to světlo bude nádherný, krásný, mocný a bude se zdát, že je věčný. A ten meditující si v některých případech, ne vždycky, bude myslet, že to světlo jako takový je osvícení. Možná proto se tomu říká osvícení. Ale osvícení nemá vůbec nic společného s tímhle, s tím světlem z nečistot. Protože to světlo je z nečistot. Ono totiž vychází jako takovej ten mára, jako takovej ten démon, který vám brání na cestě k osvícení. Protože si myslí, že pokud budete osvícení, tak se sami připravujete o smyslný rozkoše, což je to nejlepší, co vám může svět dát. A mára z jeho lásky a soucitu samozřejmě nechce, abyste propadli, abyste ztratili tuhle tu možnost užívat těch smyslných rozkoší. On si myslí, že to, co dělá, že je dobře. To je to, co ho pohání. Že většinou, když jsme na někoho naštvaný nebo někomu ubližujeme, tak dělám to jako soustavně a hodně a dlouho a vůbec nic nás jiného nezajímá. To většinou je proto, že si myslíme, že to tak děláme správně. A dokonce, že to děláme pro něj nebo pro někoho jiného. Takže to je mára, právě se takhle jako snažil a právě pro všechny, i pro toho Budhu, jako Budho, nebo ještě než byl teda Budha, tak Bodhisattva, no proč by si byl Budhou, když se podívej, když zemřeš, ne, tak tady, ty se tady snažíš a už jsi jako hubený a už jsi prostě na pokraji smrti, pojď, vrať se zpátky do paláce a tam budeš mít smyslný rozkoše. No, neřekla by vám něco takového vaše babička nebo vaše maminka, když, no, určitě jo. Takže a nemůžeme jim přece za to nadávat, ne? A Buddha teda nikdy nenadával. Buddha teda jako říkal, že Mára jako je zlej, takže mu říkal Mára zlý, nebo jak bychom mu říkali. No, zlý je, že jo, přídavný jméno, jak bychom udělali podstatný jméno. No, tak, takže Mára to teda jako říkal. Mára zlý, Máro pápi má, ale jinak na Máru nikdy jako nenadával. Nikdy jako neříkal Márovi žádný jako špatný věci, nebo jako, že by Mára byl tohle, nebo tamto, nebo něco, ne. To ne. Ale říkal, že Mára jako je zlý, to jako jo. Ale to slovo pápi má, to pálí slovo pápi má, je spíš takový jako zlobivý. Spíš než jako zlý. A zlobivý přesně v tom smyslu, jak ho dneska používáme pro děti. Tak v tom smyslu. Pápi má, že je takový jako zlobivý, že tak jako rád tak jako prostě zlobí. No. Že jako nás zlobí, že si z nás jako dělá legraci. My máme takový jako šprýmař. A plus ještě takový jako, že nás jako pokouší. Pokušitel. Tak kdyby, ale to slovo pokušitel prostě není, už není tak věrný tomu pálí slovo pápima, který velice jasně mluví o zlu. To musí nějak jako zlo, ale nemusí to být zlo v tom smyslu, že nám chce ublížit, protože Mára nám chce pomoct, on nás nemá rád. Ale v tom smyslu, že nás jako zlobí, že jako my chceme něčeho dosáhnout a on nám v tom jako zabraňuje někdy až legračním způsobem. To hrozně moc odbíhám od tématu, ale já bych si přál, abyste tyhle si věci jako znali celistvě, prostě nejenom ten jeden malý detail. Tak to je právě příběh v našich komentářích, anebo minimálně v sinhalských historických spisech, jestli tomu tak můžeme říkat, tak kdysi dávno na Srí Lance, řekněme, okolo toho mezi tím přelomem letopočtu křesťanským a třetím století, tak byl v Barmě, ne na Srí Lance, byl právě mnich, a ten právě v lese meditoval a meditoval na Buddhovo vlastnosti.
No a už byl prostě blízko jako tomu osvícení, nebo už to vypadalo, že už je jako blízko, no a Mára si řekl, no to nemůžu přece dopustit, aby ten mnich jako dosáhnul osvícení. Já ho, je, tomu přece nemůžu mu povolit, aby se sám vymanil prostě z těch smyslných rozkoší, který jediný jako mají smysl. No a takže jak on to vymyslel, jak on to udělal? On viděl, že ten mnich vždycky krásně uklidí v tom klášteře, krásně zamete, krásně vyčistí a pak teprve jde meditovat na Buddhovou vlastnosti. No a takže Mára si říkal, no tak je to vlastně jednoduchý, takže stačí akorát mu, až potom, hned potom, co to zamete, tak stačí, abych mu tam udělal jako nepořádek. No a tím pádem on nemůže meditovat, že tam má nepořádek. Takže Mára se proměnil v opici a přišel tam, že on na ty stromy, jestli jste byli někdy v Ázii, že opadají ze stromu listí 12 měsíců ročně. Takže pořád. A takže vždycky je tam nějaký to listí na těch stromech, který prostě je připravený spadnout. Takže když tam, že ho přijde k opice a začne se tam skákat, že ho na těch listech, no tak to listí samozřejmě popadá. Takže Mára tam přišel, tak jako nenápadně, jako opice, no tak prostě opice přišla, no a co, tak to je přírodní, ne. Tak přišla opice, zaskákala si na větvích a zase odešla. Akorát, že co bylo zameteno, už teďka vůbec není zameteno. Takže mnich nemohl meditovat. A druhý den zase. Ale teď už nevím, co to bylo to druhý den. Asi zase ta opice. A třetí den Máru přestalo bavit být opicí, takže se proměnil v kulhavou krávu. A jakožto kulhavá kráva přišel do toho kláštera a teďka jako kulhavá kráva tam tak jako se procházela a udělala tomu sebe. No a než stačil odejít, tak toho mnicha napadlo na počky, ale tady nikde ve vesnici nikdy nemá krávu. Kde se tady kráva vzala? Tak to musí být Mára. Já se musím zeptat. Takže přišel za tou krávou a zeptal se, hele, nejsi ty náhodou Mára? No a kráva se proměnila zpátky v Máru, takže Mára je Bůh. A je pořádný Bůh. To znamená, že Bůh v buddhismu vždycky je bytost, která září nesmírně silně. A jestliže je to Mára je z nejvyššího světa bohů. Ne Brahmu, není ze světa Brahmu. My máme 6 světů bohů a pak máme dalších 20 světů Brahmu. A Mára je z nejvyššího světa bohů. Takže má nesmírně silnou zář. Nesmírně nádherný prostě jako tělo v tom, ale jako mužský, jako tělo, jakožto bůh. Bohové mají, se pořád rozlišují na muže a ženy, to až teprve Brahmové se nerozlišují na muže a ženy. No a takže si to dovede, zkuste si to představit, že najednou prostě z té krávy, špinavý, kulhavý, najednou se prostě nádherný, zářící, mocný prostě Bůh. A teďka ten Mára říká, jo, jo, to jsem já, jsem Mára. A teď ten, takže když si nebudete jistí, jestli to Mára, tak si prostě zeptejte. Protože bohové nikdy nedovedou přejít, že by vás jako podvedli, nebo někdy jako můžou podvíst, ale spíš jako, že by jako lhali. To prostě nejde. Jako bohové nedokážou lhát. Takže stačí se zeptat, si tohle, pokud si tohle, tak se zastavíš. No a oni nedokážou prostě se nezastavit, pokud je to pravda, že to jsou. A dokonce jsem o takovém příběhu, myslím, že slyšel i z Británie. Takže pokud si nejste jistý, jestli to je nějaký něco, nějaký jako zlobr, nebo obr, nebo drak, nebo nebeský pták, nebo cokoliv by to mohlo být, tak stačí se zeptat. A vždycky vám to odpoví. Takže pokud vám to neodpoví, tak víte, že vám to udělá vaše mysl. No on se teda zastavil, proměnil se v toho Máru, řekl, že je Mára a teďka ten mnich si říká, tak toho musím nějak využít. A zeptal se Máry, hele Máro, ty jsi viděl Buddhu, že jo?
A Máro říká, jo, jo, viděl. A Máro, když ty se takhle jako dokážeš přeměnit v opici a v kulhavou krávu, dokázal by se přeměnit Budhu? A Máro říká, jasně. Tak jo, ukaž to. A Mára se proměnil v Budhu. No a tím, že se proměnil v Budhu, no tak tam, tak tím, že ten mnich meditoval na ty vlastnosti Budhy, tak už jediný, co zbývalo, tak bylo vidět toho Budhu, aby to jako potvrdil tu svoji meditaci. A tím, že ho viděl, toho Budhu, tak dosáhnul nejvyššího osvícení. A Mára pak se zpátky vrátil do té podoby Márovi a říká, no mnichu, teď si mě podved. A mnich říká, co to je za podvod, podvíst Máru. A má teda odešel. A od té doby ta vesnice se dodneška jmenuje, už nevím přesně, jo, ale ten význam toho jména se jmenuje ta vesnice, kde byl Mára poražen. Takže to je jako historická záležitost. To není jako nějaká pohádka nebo něco. Víme přesně, kde se to stalo, relativně kdy asi tak a máme to jasně napsané v detaile. Takže to je jakým způsobem Mára někdy jako zlobí. Ale ve většině případů to není Mára. A právě když je to tohleto světlo z těch nečistot, tak to vůbec nic společného s tím Márou Bohem nemá. Je to pouze z nás. No a tohle světlo, když se tam objeví, tak častokrát se na něm lidi zaseknou, protože je hrozně těžký přijmout, že by tohleto nesmírně obrovské světlo nebylo osvícení. A dokonce máme i příběh, že mnich jeden se na tom zasek, myslím, že na nějakých 80 let, že mu bylo nějakých 99 nebo 90 nebo kolik mu bylo, prostě se na tom zasek prostě na desetiletí a myslel si, že je osvícený. Takže nějaký jiný mnich, mladší teda mnohem, který dosáhnul úplného osvícení, tak si říkal, no já tady tomu mnichovi pomůžu. A on teda jako zmizel, on teda jako ten arahant, že ho měl, ten mladší, tak on měl ty nadpřirozené schopnosti, tam ten mnich taky měl nadpřirozené schopnosti. Takže tenhle ten jako zmizel u sebe, objevil se u něj a říká, tak mnichu, já mám tady nějaký otázky, odpovíš mi je? No jasně, zeptal se ho 1000 otázek, na všech 1000 otázek odpověděl, výborný. Tak pojďme ven, mohl bys mi prosím tě, říká ten mladší mnich tomu staršímu mnichovi, mohl bys mi prosím tě vytvořit jednoho velkého válečního slona tamhle opodál? Říká, jasně, takže vytvořil nadpřirozenýma schopnostma obrovskýho pořádního s velkýma klama, s pořádným osedlem, jak mu říkám, sedlem, pořádního prostě velkýho slona válečního. A teďka ten mladý mnich říká tomu starému, no a dokázal bys toho slona poslat proti sobě, aby proti tobě jako běžel? Říkám, jasně. A takže teďka poslal toho slona válečního, aby proti němu běžel. No to není snadný si to představit, protože já třeba jsem nikdy v životě válečního slona neviděl naživo. Ale zkuste si to představit. Prostě velký, obrovský slon. A teďka proti vám prostě běží, je to válečný slon, takže běží pořádně, nic ho nezajímá, oni ty sloni, jako kdy jsou v té válce, tak je to fakt jako nic nezajímá. A teďka ten mnich, ten starší, jak proti němu běží ten slon, který ho on sám vytvořil těma nadpřirozenýma schopnostma, tak, jak tomu říkáme, bere do zajíčky. Že? Tak bere do zajíčky. Tak bere do zajíčík, tak tadyhle ten mladý mnich, ten vezme takhle roh roby a toho slona nechá zmizet. A jde za tím starším mnichem a říká, no počkej starší mnich, kdyby jsi byl arahant, tak se asi nebudeš bát, že? A ten mi říká, no to je pravda. No tak v tom případě asi nejsi arahant. Říká, no to je pravda. Tak mě nauč meditovat. Říká ten starší mnich, ten 90-letý mnich tomu mladýmu, který mu je asi 20. No a ten mladší mnich dá s tomu staršímu mnichovi meditační instrukci. No a ten starší mnich už jak vychází po schodech toho kláštera, že bude meditovat,
tak dosáhnu nejvyššího stupně osvícení. Takže to je světlo z nečistot. To je velice silný, pořádný světlo. No a pak je světlo z čistoty a to je, o kterém Buddha tady mluví. To teďka vysvětluju podle komentářů. Vlastně všechno, co jsem vám teďka řekl, vám můžu říct přesně, kde je ve spise. To světlo, které je z čistoty, tak vůbec nemá se světlem nic společného. To je světlo z toho, že tam nejsou nečistoty. Je to asi jako, když máte, nenapadá mě dobrý příklad, ale možná byste někdo přišel na nějaký lepší, tak já něčím začnu. Takže třeba máte boty. Máte boty, které jsou zaprášený, starý, nebo nejsou starý, jako jsou nový, ale jako zaprášený, špinavý. No a teďka vemete nějaký ten, že nějaký něco, nějaký kartáč a začnete je kartáčovat krásně a najednou jsou ty boty nádherný. Tak nevím, jestli jste někdo někdy měli takový pocit. Tohle to by bylo v případě, že tam není lesk. Tak možná jste někdy zažili takový ten krásný pocit, že je to čistý. Že to září, přestože to vůbec nezáří. Jenom tím, že tam nejsou ty nečistoty. Tím, že tam není žádná špína na té botě, tak ta bota je krásná. Ale nezáří. A tahleta krása, tahleta čistota, tak to je to světlo z té čistoty. A to je to světlo, o kterém Buddha mluví. To světlo, který je čistý od nevědomosti. Co to je nevědomost? Nevědomost je názor, je domněnka, že může být něco trvalého, že může být něco uspokojivého, že může být něco jako já. Jakmile tyhle ty domněnky jsou totálně odstraněné skrze moudrost, to je vlastní zkušenost pomíjivosti, neuspokojivosti, nejá v těle a v mysli, no tak pak se odstranila ta nevědomost a s tím se odstraňují i ty nečistoty. A to je pak to světlo, o kterém budu mluvit. Takže to je moje odpověď pro Vlad. To je krásný, děkuju.